Čau, mé jméno je Denis a vás vítám u mého nového videa. Jelikož dneska napadlo v Plzni trochu sněhu, tak mě nenapadlo nic lepšího, než jít zkusit driftovat. Malou ukázku z toho driftování, jelikož už pak byla tma, tak jsme nemohli tak natáčet, měl jsem nějaký problémy s GoPročkem, takže to nedopadlo úplně podle mých představ, ale aspoň pár záběrů tady bylo. Takže pokud byste chtěli další záběry z driftování, pokud by teda ještě někdy tady napadl sníh, moc tomu nevěřím, ale kdyby se tak stalo, tak mi určitě nezapomeňte zanechat like, abych věděl, jestli máme ještě točit takovýhle videa a uvidíme se příště. Čau.